No, máš sport na sobě. A to máš sport na sobě. Nemáš sport, no boha, počkej, to ne, nebudeš to šepkat. Moje meno je Lily a v seriáli Sex O'Clock stvárňujem postavu Kristýny. Krásně. Jo, já se jmenuji Tomas a v seriálu stvárňuji postavu Davida. No, a naposledy já se jmenuji Krištof a v seriálu jsem Johnny. No, super postava. Ano, mám pěknou postavu dokonce, říká Lily. Kdo a čím se v reálném životě nejvíce podobá své postavě? Ja si myslím, že všetci. Že Všetci? Ja si myslím, že sa všetci veľmi podobajú, ale asi najviac je Max, lebo s ním ako som trávila veľa času, niekedy som to nevedela rozoznať. Jaké bolo vaše první seznamování alebo rande? Asi som nikdy ani nebola vyslovene, že na rande. Vy hej? Co děláš dneska večer? Narušil někdy někdo vaše intimní chvilky? No, když jsem se dostal na konzervatoř, tak jsem to nevěděl, první už to mamce do zprávy. A já mám prosklené dveře s takovým tím mléčným sklem. A zrovna byla výborná taková chvilka, říkám, paráda, nemám co dělat, sluchátka, kapesníky jsem nachystal. Takže když mi mamka přišla, otevřela dveře a říkala, dostal ses do Ostravy na konzervatoř, tak já jsem říkal, vlastně, to je super. Divadlo Amerika, 20. století. Nejdivnější věc, která se stala ve Zlíně. Máme jako sex tape, jo. To tam budete moci vidět, jak my tam spolu spíme v tomto seriálu. No a my jsme noc předtím měli takový sraz na hotelu právě s režisérem a Václavem Fronkem, kameramanem, aby jako se jako domluvili, jak to jako uděláme. Nacvičit si to, Nacvičit si to. No a já jsem jako říkal Honzovi Bartkovi, proč jako, tak nám to ukažte. Boli oťahnuté závesy a zapnuté svetlo, bolo to večer, hej? Oni mali pivo alebo niečo pili, čiže vlastne čo videl sused, lebo tam bol sused, lebo som videla iba ako sa zaťahujú závesy, tak vlastne on tam sedel v okne a videl, ako my sedíme okolo postele, pijeme si a pozeráme sa na kameramana. Aký herec alebo herečka je náš idol? Já neřeknu idol, ale Ježiši Kriste. já jsem se zamiloval, jo. Taková herečka, která se jmenuje Jenna Ortega. Jo, narozená 27. září roku 2002, znamení váhy. Tome, já mám strašně hezkou holku na tapetě, víš? Je to jste vy dva? Podívejte na kameru. Krása. To je můj herecký crush, abych to pověděl. Aha. A my máme pro vás, protože já mám ještě hádanku, jo. Já bych chtěl, abyste tady diváci tipli, kolik lidí je v této místnosti momentálně. Ano. A napřed, kolik lidí zde momentálně s námi je.